Tak, teď zavezeme ten upgradeíček a chci vidět, co to udělá s tím speedrem. Umí nějaký turbíčko na shiftu, podle mě. Kingdom Come jedničku budeme hrát před vydáním dvojky. Ale nebudu rád hardcore, protože tam to strašně protahuje celou tu hru, ten fast travel a ta mapa, dáme to na classic. Marbles ještě nebyli, budou za chvíli. Moje dojmy zatím, hele, intro té hry bylo dost dobrý, skriptovaný, asi na 2 hodiny. Teď už to je v té open world fázi, kde už to přichází do relativně klasického jako Ubisoftu. Nic jako šílenýho, taky jako nenatchne, neurazí. Ta Star Wars atmosféra tady ale jako je. Ale je to takový, má to prostě tu klasickou AAA kvalitu Ubisoftu, která se už 10 let nemění a takže to jsou takový jako nevýrazný NPCčka, animace, pár outpostů, otazníků po mapě. What did I tell you, CeeLo? Easy. I never should have made this. At least now, it'll be used for something good. Good is a bit of a stretch. Well, I like že prim, já si to bude jako avatar v tom smyslu, že to je lehce nadprůměrná hra pro lidi, co nemají rádi Star Wars nebo Avatara. A bude to prostě, bude to příjemná věc pro lidi, co mají rádi Star Wars. Tak to bude dobrá oddechovka open worldová, ale to je jako všechno. Chtěl bych začít se sebou něco dělat a při mé váze malého slona mi pás přijde jako dobrý nápad. Díky za odpověď. Thanks. I should go. See you around, Kay. Díky za upgrade. Smoke bomb compressor. Ukáž pane Nix. Jo, je tam boost na shiftu. Jsem to prostě předpověděl, na shiftu je boost. Alright! OK, to je nice. Speed boost. Ty piču, si prolítnu. Mechanic, co tady máš ještě dobrýho? Udělej 60-metrovej skok bez toho, aby tě to vyjebalo. Treasure Hunter. Použij Nix, aby ti přitáhnul item. Najdi 4 různý způsoby, jak Nick se udělat šťastným. Tak už jsem mu dal jídlo, už jsem ho petoval, tak ještě bude nějaký další. Najdi 10 kontejnerů. Smoke bomb kompresor. Takže ty si uděláš smoke, aby po tobě nestříleli. Scoundrel punch. A jo, můžeš mít o jeden víc granát a o jeden víc healů, když... najdeš ještě Dura Fiber Fabric. OK. Zdar, dnes jsem si urval péro a to jen z toho důvodu, že mám rozvázané tkaničky. Proč netka po tomhle donatu čtu od top donora dnešního streamu? Asi jsem moc opilej, když mi to morče přijde víc hot jak ta borka. Tak, ještě je tady jedna postava, co mi dala nějaký body. Ale musím ji najít na mapě. Best Slicer. Tak tam pojďme na Fast Travel a jdeme najít Slicera. Dobré hackování, podle mě, otevírání dveří a podobně. VOD se zpozdil na pondělok, nebo nevystřízli VL ještě, to je ten twist. Díky Marku, každopádně za 2 kilečka, hvězdice jich z roce 9, Eggfreak za stolečku, čau. Chtěl bych se zeptat, kolik stál tvůj běžecký pás. Ty ve podle mě 25 tisíc jsme okupovali, když jsem se stěhoval. Chtěl bych začít se sebou něco dělat a při mý váze malýho slona mi pás přijde jako dobrý nápad. Pás je super v tom, že ho máš doma, tak u toho můžeš prostě jíst, pít, doplňovat všechno, můžeš kdykoliv z něj slíst, dělat na něm koli, všechno tohle, takže jako můžu doporučit, no. Kde je ten slicer? Just give me your hand.
Zajdej venku. Gambleři. I hit the fucking jackpot. To jsem měl být já, kdo vyhrál ten jackpot. Prstínek. Gamba. Uni, droide. Uni. Uni. To mi neříkej, že mě vytrolil droid. Dobré, kde je ten slicer? Takže má být... Má být někde tady. Underworld Rumors. Takže bych se zeptal barmanky. Já dobrý, už. He rarely leaves the Dawn District. He practically lives in our landing blade. I bet Isla Bren knows where to get some good slicing gear. Good fucking slicing gear, boys. Vimov říkal, že když běháš po sněhu, tak se lépe vysereš, protože máš lepší prokrojení konečníku. To také přispívá k tomu, že jde hlouběji za střežek Klystyra, víc se stimuluje můj věnec. Co to kurva je za pastu? Jar Jar Japovec, prostě. Dobré, tohoto my a teď to pošli Melicharovi. Ty si máš balls. Teď chci, aby si tuhle pastu Jap Japa Binkse poslal Melicharovi do chatu, jestli máš balls. Co na tebe zvědavý. Jdu to poslal Melicharovi, lul. Čas to odeslat. Do it. Do it now. Ten char vypadá místama jak po obrně, to je protože za něj hraju já. Je mi další jídlo, bastarde. Ha? On chce ty... Za 20 kreditů ho prodám. 20 credits up front and a free sample. No, no, no. Give me the meat first. Don't have him running off. Yeah, works half the time. Come on, Nix. Just think I was born yesterday. Die, Sofny. Dobře to se mnou zahrál, ale. Mohl jsem mít 20 kreditů. She's fine. Čus, ne, jsem zpátky, už vás zase jdu vykrást. Jsem back! Zdarec Sranec Vojto, to jsem zase já. Ten Zdarec Sranec! Teď ti položím otázku, co si myslíš o ekonomice Kazachstánu. Ano, to je ta země, která je jednička ve vývozu braslíku. Dobré, kurva. Proč mi... Interested? Ne. Sell all valuables. Melchior hned věděl, XDDD, přesně. Tak kde je do prdele ten kontakt? Tamhle. Come on, Nex. Like a whisper. Počkáš, že tady něco ukradnu zrovna, když už tu jsem. Protože potřebuju 10 kontejnerů na unlock ability. Hey, so, do you know a slicer named Isla Bren? She's not looking for more work. Oh, I don't want to hire her. I'm a slicer, too. I just want to talk.
You know what? Suit yourself. Jsem taktéž hackerka. Got some amateur here asking for you. Is this a joke? I'm on a job. What do you want? Oh, my name's Kay Vess. I'm looking for some new slicing tech. Vess, you don't say. Bring me an Imperial code sequencer. Then we'll talk. Huh, look at that. She actually sent coordinates. Lucky you! OK, potřebuji imperiální sequencer a pak mě naučí zlejp hackovat, slajsovat, dajsovat, questovat. Kuchyňa, dík za 2 měsíce. Filipane, dík za 5 roku. A jdeme schánět další bordel. Čet, to bude podle mě další takový quest, kde zase budu někde zavřený a budu tam 10 minut líst, než najdu součástku. Vědci Neo-České republiky právě objevili na planetě Neholose 15 nový vzácný druh savce. Ty vole, já na to ani nemusím klikat. A už vím, co tam bude. Planeta Neholose 15. Mě úplně jasný, že na to kliknu a bude tam Máša a jeho záda. To nepřidal. Mašáka emoji. To je takový kokot. Ty pišo, já už musím opravit tu loď, abych na tu planetu zaletěl. Mašáka, Monster Time nebo Smoke Time a máš Mášu. The Slicer, tady to je. Přijám nejde fast travel zase do piče, ta hra mě trolí. Tuturup. A mělo by tady pak být, měla by tady být další planeta. Jo prdele, proč tam nejde dát ten fast travel? Fast travel point locked. Jak jako locked? Za prdel pozná středověk. Hello, pal. Nic, zavolám si speeder a jedem. 1,3 kiláčku s mým novým boostem, bude už určitě v pohodě. Nixíku, jedem! Zatím to vypadá, tak co je to další generická Ubisoft hra? Jako přijde mi to lepší jak Avatar zatím, ale to je tím, že mám rád jako Star Wars. Hlavní linka byla zatím v pohodě, ale je to klasický, jako zatím i tyhle ty fetch questy a podobně. To je taková, jako to je klasický Ubisoft open world. Bude dělat bungee jumpingy HiZ. Že by HiZ za Mad Monk goal mojí limitky dělal bungee. Do prdele! To jsem trošku přestřelil. Počkej. Svični to, svični to! Má píči ten shield? Super. Tak to ne, ono má pack.
Počkej, nahoru to je switch. Jak se to switchuje? Překvápko. Dobré, kept. Let's go next. Jo, ha, to je ten sequencer, super. Ha? Jo, ono to je na jedničce a na dvojce a já celou dobu to dělám přes kolečko myši. Čus, jak to jde? Jsou idioti. Sniperka, uká. Jo, má ten filter jak ve Star Wars. To mi připomíná nos. Počkaj, já kepnu nějakýho vesničana. Tak nic, mám Stormtrooper aim. Oh well. Taktický roll ze žebříku. Nix, hold this for me, okay? Nixíku, pojď sem. Třu to otevřít. Děkuju. Tady jsem to kradl. Mášaka promluvil v chatu. Imperial Forward Base. Kdo to přidal? Nikdo to nepřidal, Mášo. V klidu hraj lolko, ne? Ty pičo, nechápu, jak jsem tohle přeskočil. Bylo jenom 40 metrů, potřebuji najít nějaký jump, dobrý. Čer, kde bych našel dobrý jump, kde dám 60 metrů? Jo, to je málo. Sorry. Potřebuji nějaký fakt dobrý jump. Oh, kurva, tady nemám co dělat. To je, víte, Crimson Dawn teritorium, to je v poho. Potřebuji najít nějaký, něco jako opravdu nějaký jumpíček. Tady by to podle mě šlo, kdybych to ohulil. Tamhle to vypadá, že by potom šlo skočit. Ne. Tohle bude možná ono. Jestli to z druhé strany má rampu. Tohle určitě vyjde! Tady bylo 60 metrů. On, 53 do píče! Cap. Tady z vrchu to skočím. Tady to dám. To bylo 100 pro 60 metrů. Yes! Speeder jump ready to unlock. Jo, takže teďka prostě můžeš normálně skočit mezerníkem. Moc hezký. Not again.
Počká, co tady je za další ability u týhle stýbor? Jo, já ještě nemám tu slicerku odemknutou. Really? To se na mě serete, jako, opravdu. Dělá. To je debil, tak to jsem neviděl. No, nebo tady jsem to mohl dát. Co? To není fér. To není fér, četeři. To by jas, díky za stovečku. Byl jsem se projít na Javě a začali mi hořet. Cítil jsem se jak Ghost Rider. Cítil jak já teďko. Už já nemám... Já teď nemám odemknutou tu abilitu. Oh no! Počkej, kde to je? Tady nahoře, jo? Kudy nás mám dostat tady nahoru? Já to nevidím, tu cestu. Ale píču, nikdo mě neviděl, ticho. Hey, you didn't say you were working an Imperial compound. Well, now you know. I'm cornered in the northwest garage. I guess you're gonna want me to find a way in? Just stay alive. I need that sequencer. I'll try. Jak se tam mám dostat, když to je imperiální mega outpost? Tady to začupím. What the fuck? Fucking stormtroopsi. Nebudu psát do chatu, dokud neodstraníš ten emoji. Chat prej za každýho jednoho mášaku v chatu. Se máša jeden den neukáže na tomhle streamu. Really semted v nemeknis like a debulos bouse to fur. Sem vevnitř. Death troopeři, zjáš prdel, ne? Já opravdu nevím, jak se mám jako dostat dovnitř. Přijde mi, že tohle to není, ty vole, správný způsob, chat.
plížením, ale to ty neznáš. Jak neznám, vyloženě fake news. Však to zatím hraju na stealth, výborně. Já jenom chci promluvit s tím NPCčkem. Pak hnedka půjdu. Co mi kurva právě dalo za většinu HP. I'm in! Dobrý, zavřela dveře, aspoň něco. Ty pičo, tohle to jsem neměl dělat. Isla, I got it. The voice is real. Good. Now I might actually make it out of here. Just need you to hitch that to the antenna on the roof. Is this gonna work? Maybe. It's plan C. We're already at plan C? Hey! I'm having an off day. Já vystřílel teď celý outpost, jasně, že jsme už na plánu C. To mám jako teď prostě ventnout. Přidej zařízení na rooftop anténu, tak to si dělá prdel, ne? O, oh, teď si za sniperu. Aha. Papa. To je alarm nebo tam řve slon? To je klasický Star Wars alarm. Naser si, droide! Ty píčo, já jsem absolutní menes! Tam řve má šabaka. Aaaa, dureta! To neletěj ty TIE Fightery na mě, hádám. Čeho, já řeknu něco kontroverzního. Já si myslím, že takhle se ta mise neměla dělat. Kdo si myslí, že takhle se tam mise má dělat a developeři s tím takhle počítali, napište jojo. Kdo si myslí, že se podle mě takhle neměla dělat, napište no, I don't think so. Já jsem kokot. What? Já to dál? OK, mega chat. Absolutně chat gameplay. Unavailable in combat, to si děláš prdel. Já jsem tak moc cooked. Pohodě, já to vystřílim.
Ne! Ne! V pořádku. V pořádku, chat. Ta hra byla, určitě tam je safe. Bad place to build a base. Anyone can climb one of those embryon rock things and see the whole operation. Chat, ticho. Tady vypadá jak single player Fortnite. No takže Fortnite, když vyšel. Seru na Death Troopery. The sequencer's up. Now what? Now I activate the turrets. Oh. Dobře, a už je tro, už je kropí. So you'll have a clear path to the control tower. From there, shut down the anti-air defenses. Anti-air defenses jsou tamhle. A lot of experience. And the right kit. Umřít v Ubisoftu je extrémek. Proč? Zmlátil jsem ženskou a cítím se skvěle. Říkal jsem mu rovnost. Ticho. Že já jsem podle mě podfarmenej na tady tu misi. Že jsem jediný, kdo si myslí, že jsem podfarm. Prošle ze postele. Dle mýho názoru jsem absolutně podfarmenej. Odevři security dveře, let's do it. Seriously. Ještě mám vůbec sem jít? Asi jo. Pojď, Nixíku. To slyším prvně v Force and Scooter. Posílám ti 20 hororovek Agr Solo. Je čas skočit do Židelium Falconu a pomocí Melichara Jeb Volkra svrhnout Imperium Dartha Mlíkeše. Peak fanfikce, absolutní peak fanfikce. Give me a break. Kaprdel poznáš středověk. Šiš kebab, kdy budeš posílat balíček? Mrdat šoustát. Fuck off. Děkuju Skyfox za stovečku, nazdar. Já myslím, že Outlaws je zdarma. Přesně. Ty vole, a ona odletí a já tady zůstanu. No to ne. Leave the compound. Mizím. A obtížnosti to má. Co by další upgrade životu. Ten nový alien, podle toho alarm soundu jo. Jedenáctka, baby, let's go! Píči, na hovno aim. Kde jsem si nechal? Kde jsem si nechal svůj speeder? Já bych ho teďko totiž docela potřeboval. Speeder, halo?
Já už ho můžu zavolat. To jak odletěl? You said you were looking for better slicing tech, right? Yeah, my kids see better days. Počkej, já musím ještě dát ten jump, ať se mi odemkne znovu ta abilita, protože jsem umřel. Here I come! Tak to bylo strašný. Znova. Mark him, mark him, mark him. Piu, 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 piu! Jste mrtví všichni. To je píčo, oni mají Walker. Tady to někde jumpnu. To bylo 100 pro 60 metrů, no jistě. Tak, odemkni to. A teď nesmím umřít. Ta grafika je na AAA hru fakt příšerná. No, takhle, na vymaxovaném PCčku, bez Twitch bitrateu, to pravděpodobně vypadá líp. Domy rozbil speeder. Toto mi dneska on fire. Zeliačko, děkuju pane za stolečko. Není to moc nálaz, když tady jezdím tím speedrem, chat, abych to když tak slumil. To projedu skrz. Easy. Cože? Říkám, jestli to není moc... O, kurva. No! Please! Prosím, ne! Rychle do toho města! Prosím! Prosím! Oni jsou i v tom městě. Co mám jako dělat, ty vole, proti tomu impériu? Hail to the king, baby. Já to nechápu. Já to reálně nechápu, co mám jako udělat. A ne, dobrý, okej, jsem zpátky. Musíš mu vrátit úder. Oh shit, chat, teď bude přístupná gamba a já vám ukážu, jak vyhraju. Počkej, jak se jmenoval? Čekaj, jak se jmenoval ten, co měl vyhrát? Ten na F? Ten není žádný na F. Už tam není. Tak si vsadíme na koho, če? Na Corellian Surprise, na modrýho. Čer, on byl čtyřikrát druhej, čtyřikrát. To musí být. 50. Šance dostane do vedení. Určitě uvidíte.
děje, ho ani nevidím. Kalera je absolutní mega odpad. Kalera je totální sračka. Zas to vyhrál, ty vole, zas to vyhrál fialovej. Teď to vyhraje oranžovej, určitě u příštího. Healthy recovered. Man from Nabu to teď dá. Man from Nabu to dá teďko. Teď to vyjde, já ti věřím, já normálně věřím, že teď to vyjde poprvý prostě, poprvý. Sklidím kredity z Gamby. Čum, vole, už jsem ve vedení. Yes. Je to tam! Dělej, zaplať, ty kurvo. Gamblovací salonek, ahoj, jsem zpátky. Tak jsem Slicer Upgrade, tato mise byla mega sračka v tom impériu. A jsme tam, baby, The Slicer. Odemknutá nová abilita, no konečně. OK, mám ještě žolíky používat. Animáci, co jsou to? Shooting unaware, dává extra damage, infiltration kontra. Nick se udělá 7 různých věcí, slicení 3x. Isla, I got your slicing kit. Thanks. I'll send you coordinates to a cache you can test it on. And miss, I couldn't have done it without your help. You live up to the name. What do you mean by that? Tell you what, I'm holed up on Rampelli's space station until I figure out what's next for me. Don't be a stranger. Don't be a stranger. Já bych si chtěl upgradenout pistoli. Blaster recirculator. Tady někde furt musí být, ty vole, ten frajer, co dělá outfity na Nixe. On tady bude někde, podle mě, v té lokaci, on to není přímo tenhle, on to bude nějaký. Petales, ten to není. Hello there. If you want to trade your little trinkets, I have something you might like. See ya. So long. Nejde, že to ukazuje přímo na něj, tak to nechápu. Nevím, proč mi to ukazuje. Nevím, proč mi to ukazuje, že tenhle ten, ty vole, tady má jako být zrovna mít věci pro něj.
Keep it moving, then. Asi nic, no. Jo, ale jest to je na ty kvéry. Smrknu, jestli tam zrovna nekoupím ty upgrade mého blástru, když mám cash. Co já potřebuju? Blaster the circulator. Hello there. Hello there. Jo, to je tenhle za 13, to je jasný. Koupeno. See you later. Goodbye. See you later. Super cooling. Jak udělám maturitu, když jste dement? Video je už 8 let starý ever. To je velký ever teda, no. Můžu mi už přístupnit tu loď? Nebo jak dlouho mě ještě plánuju blueballovat? Beep beep. Beep beep. Vroom vroom. Sám jdu nainstalovat ten update, teda upgrade, ten mod. Hej, ale seriózně. Proč dřív šel jsem ty vole fast travelovat? Proč to teď nefunguje? Já to fakt nechápu, jak funguje ten fast travel v té skurvené hře. Tady je fast travel point, nevím proč je tady prostě teď. Fakt to nechápu. To je tady odemknul. U merchantů můžeš dělat connections mise. Dobře. Nešlo předtím, protože jsi měl, jakoby, protože jsi měl hlavní misi. Dost možná, no. Teď je hlavní mise, že máme infiltrovat imperiální stanici, která je někde nahoře. Nahoře ve vesmíru. Na orbitě dost možná. To proč tam byl týpek zaseklej v mostu, viděl jsi to? Če, proč byl zaseklej v mostu? Boj. Ty, čtyři s tím bych mohl dělat triček, jak fesáčku. Pane Snickers, dík za 18 měsíců. Zeliačku, dík za. Čet, už chcete ty marbles? Vše jedna ráno, už chcete ty marbles? Nebo jak? Jste jedny rychlý marbelinos? O jedny Star Wars Outlasterinos? Nebo Outlaw v Serinos. Stejně nevyhraju, s takovýmhle přístupem ne. Pussy. Věřte, nevěřte, dneska bude, na konci pořadu. Když budete hodný. Loď je fixnutá, ano. Tak, upgrade.
Mrdní ho tam. Super cooling. Super cooling blaster. Jo, takže ty potom nemáš to. Fast shoot trigger, iron power exceeder, to je dost. Tak, počkej. Já to tady savenu. Ship looks fixed up. Ship looks fucked up. Tak, můžeme odletět. Letecký den. You're sure it'll fly, Waka? She will. Kalisto protokol zadarmo, protože se vyplatí, ta hra není vůbec špatná. Má pěknou grafiku, velkou brutalitu, je docela edgelordská a krátká, ale to ti nevadí, že zadarmo, že jo?